Hurá! Přivítejme ve studiu Rádia Láska mého kamaráda Lukáše Stančíka. Vy jste svině! Policie České republiky je svině! Vy jste svině! A já se vám dávám! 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 Tady jsem celý člověk bytej vámi všemi! A mně to nevadí! Ukažte, co ve vás teda je! Vy svině! Vy svině! Vy svině! Budu na vás žvát, vy svině! Protože vy jste svině! A já jsem Lucifer! Jsem Lucifer! Já jsem Lucifer! To jste posrali. Česká policie to posrala. Státní orgán to posral tím, co teď udělal. A já si s váma jako Lucifer zítra vytřu prdel, vy idioti!